Takže zdravím všechny hráče. Mé jméno je Erečkos a se mnou je tady taky Patos a Kuvas. A já vás vítám u druhého dílu našeho speciálního let's playe z kreativu na hru Minecraft. V dnešním díle budeme pokračovat v stavění tohoto hradu a ještě vám ukážu jednu novinku, co jsme tady postavili. Takže můžeme se na to vrhnout? Jdem na věc. Takže jak to bude? Všechno? To ohraničí. Tady bude nějaká brána, ne? Nevím. No. To pojďme ohraničit. Jak postavíme to ohraničit? Jak to uděláme? Uděláme nějakou hrubou hradbu nebo? Uděláme to, jak je... Normálně... Jak máme tady, ne? Vůbec nevím. Tak takhle, no. Mě teď nic nenapadá, kámo. Odtud až odtud. To by víc. Ne. No, tak to dáme normálně takhle. Co? Takhle. Počkat. Aha, jo. Co je? Nestavíš to nějak blbě? Jo, ale já jsem to. Tak to je špatný. A dáme to... No, to musí nějak vyplnit. Odtud? No. Jo. A nebo ještě to odtud. Kubas? Kubas momentálně. Kubas se nám momentálně odpojil. Právě není ve hře. Takže momentálně musíme stavět bez Kubase. A tak jenom uděláme jenom tu hradbu. Pak vám ukážu tu novinku na tomto serveru. Vždycky mi tady někdo přijde. Tady možná. No a Kubas je zpátky. Se stává. Ještě, že my nikoho nemáme doma, takže tak. A co to jako chcete udělat? Nebo co? Uděláme hradbu, ne? Normálně. A co bude uprostřed toho všeho? Já nevím, tam postavíme nějaké nadvoří nebo nějaké tak. chodby, ne? Jako uprostřed toho hradu. Prostě toho celého hradu. Tak tam bude nějaké nadvoří. Jo, jak jsem říkal. Nějakou kašnu úplně drsnou třeba. Jo. Já nevím, jak to chcete udělat. Můžeme tam udělat ten vodopis. Čekaj, já se nepodívám na nějakou inspiraci. Radši jo.
To je možné. Brutální hrady. No, takový brutální celý svět. Mhm. To jsem viděl, no. To ani možné to postavit, ne? Já se ani nedokážu představit, jak jsme mohli udělat tady toto všechno. Ty vole. Tady to, že? To je maraz. Všechno, vole, to je maraz. Patrik, spíš. Tak já letím tady. Tady jsem udělal novou vilu. Pojďte se podívat dovnitř. Ano. Tak můžete vidět. Kolik se koukám na Dva vodopady. Čučněte. To je Mars. Schodiště nahoru. Tady je skoro výhřívkou. Fakt skačení. Hledanky. To je na set. To. Písáme. Dáme ráno. Počkej, ty to vyplňuješ takhle? Normálně. No tu bordel na Tam stole. budou normálně chodby. Takže to vyplníme a pak uděláme jakoby takovou tu hradbu ven, ne, jak jsme to dělali všude. Takovou tu je, děláš ten blok tady, takhle a pak až uděláš to. Dnešní díl možná trošku přetáhneme časově. Jdeš pryč. No, tak aby to mohlo být. Uděláme pak ještě nějaké chodby tam na tu hradbu. Dívali jste se na to? Nebo někdo spíš? Patrik? No, vypadá to. Já jdu tady z druhé strany. Kde jsi udělal to schody? Nebo... Já si udělám takhle asi. Tady budou schody dolů a tady postavíme vstup na hradbu. Udělal si průchod. Tak tady udělej. Hej, tak já bych mohl postavit třeba jednu část toho nadhoří, že bych tam postavil třeba nějaký kostel nebo tak něco. Jo, ale to je... Nějaký barák, jako myslíš? Jo, víš, co by bylo nejlepší? Prostě, kdyby byla brána tady, jak jsem říkal, a tam by byl třeba nějaký barák. Jakože nějaký kostel, jak jsi říkal. A kde, jo, tak já to postavím, ne? Já ti to řeknu, kde to má být. Postav to třeba tady, jak ukazuju. Prostě, že to bude do té zdí, jakoby. Jako to zdím. Ne jakože ve zdí, prostě, že to bude vyčnívat z té zdí, jakoby. A by to mám prostě i tady, u toho trávníku? Tady. Jakože bys to postavil tak, aby jakože šli ti lidi, co půjdou přes tu bránu, tak aby jakože přímo viděli ten kostel nebo co budeš stavět.
Jan typově. Ty jo, už se ten hrad vidím, kam, že to byl Petr snad. To se uvidí. Je to velký projekt. Dotovan Evropskou unii. Tak určitě. Dotovan Energiaky. Jako foli. Děláš obrys? To je jenom brána. Ty děláš branu od tamtať? Jo. Jo? Co tam máme brana, ne? Já nevím. Tam bude brana? Tak nevím. Ne, tam nemá. Brana Tam bude na z druhé strany, asi. Tak ty vole, tak jsem se tam, ne? Tak je tady, ne? Já jsem říkal ten kostel. Ale však já to chci ten kostel udělat, jakože je spoustu bráně. Aha. Tak to se nemyslel. To udělá na druhé straně. To budou 2 brány. Už jsem to zacelil. Ty to stavěj, kámo. Budu památku bolí. Každý máme, já mám svoji aktivitu, máš těžší práce. Vyjde to? Počkej, co jsi to udělal? To je blbě, ne? Co to je? To je Čekej. nějak moc... Počkej, to nějaké... Jo, to je dobré. Je to stejné, ne? Mhm. Jo, je. Teďka už postarám já. Jak je široká ta hradba? Tlustá. Není to nějak křivo. Jak je tlustá ta hradba? Ty máš jedno. Tlustá? Tak třeba takhle. 4 bloky jsou uprostřed volné a Jakoby 6. je to 6 jakoby. Ale tak to můžeš jak chceš. No 3, to nevadí. A nebo o jeden to ještě... To je jedno. Jo, cajk. Ty, a můžu, já na to použiju někdy i jiný materiál, jak to jo. Ono to tam dřevo, kámo. Jo, to by bylo dobré, no. Takové to tmavé, kámo, to si nechové. Tak zkus dělat tmavé a světlé, nebo já nevím. Ne, jakože to udělám si župu, ale třeba to střechu. Já střechu No, to se nějak to udělá.
co to bude. Ne, zase vysrám. No, konečně to máš, Patrik. Zapálil jsem jako. Patrik, mohl bys tam dát timeset. Ne, dohromady, vole. Ježíš, já to napíšu. Já to napíšu. Dá se to. Přesně. No, to si dělá nějak podle sebe. A to jdu ještě vyplnit. To jsou spíš takové vstupní věže, kámo. Mhm. Když, no, tak. Jak si dám na čas, tak bychom to mohli dělat do 5 minut. Co? Jak si dám na čas, tak bychom to mohli jakože dotočit za 5 minut. Takže ještě něco stíhám. Rychle. Jak to mám udělat tady tu zahrádku? Normálně Co? takhle? Jako všechny? Nebo jak to je na té druhé straně?
Hej, tam na té druhé straně, to je ta blbost. Hrát s dírou, jo. To je blbost. To je jedno, tak to zkus udělat i na to druhé, ne? Jo, já to přehnám. Pro díry nebo? Co? Tam bude díra, ne? Jakože na okno, ne? Jo, čekaj, jo. No, dobré, z druhé strany už je to úplně, teď to je žluté. No, tam se něco udělá. Ty to bouráš? Ne, jako tak, ale bourám, to udělat v jiném, jakože jiném. To je nějaký jiný. No, máme to jakž tak. Něco uděláme v off-screen. Takové detailní úpravy brány a tak. Uděláme nějaký redstone, ne? Redstone je signál na bránu, ne? No, tak myslím, že už bychom mohli končit. Už jsme určitě přesáhli 15 minut a je na 100% jisté. No tak dobře, tak zbytek v dalším díle. No, tam už toho bude určitě více. Takže zanechte like, odebírejte a já se s vámi loučím. Loučí se s vámi i Kubas a Patos. No, tak. Plus.